Pamatujete si, jak jsem přednedávnem dělal nejmenší jídlo na světě? Konkrétně v tomto případě to byl ten nejmenší burger, nejmenší kola a nejmenší hranolky. Reálně jsem vůbec nečekal, že se vám takovýhle styl kontentu bude mega líbit. Protože já jsem to spíš měl v tom plánu, jakože už to tady mám minimálně dobrý 3 roky, takže bych to konečně chtěl natočit. Ale jako jste si psali pro přídavek, tak tady mám něco novýho. Dneska si totiž uděláme nejmenší sushi. Vítejte u novýho videjka, dneska lidi tady máme takový trošičku zase DIY videjko, ve kterém si uděláme, nevím jestli nejmenší, ale určitě si uděláme svoje vlastní sushi. Objednal jsem totiž zase nějakou další kravinku a tentokrát to bude takovýhle malinkatý sushi. A vlastně po tomhletom videjku už konečně můžu říct, že jsem ochutnal sushi. Protože doposavat já jsem nikdy v životě neochutnal ani jedno jediný sushi. Je to takový trošku divný tím pádem, když vlastně ani nevím, jak normální reální sushi vlastně chutná. Tak či tak tohleto bude asi ještě daleko větší oříšek než to, co bylo minule, protože podle toho, co tak koukám, jak se to tady bude tvořit, kámo, to bude porod. A nejhorší na tom je, že vlastně polovinu návodu mám překrytou nějakým textem o tom, jaký tam jsou alergeny. To mě opravdu reálně nezajímá. Kámo, fakt jako potěš pán Bůh, já nevím, jak to teda budu dávat dohromady. A či tak, pokud se vám tohoto videjku bude líbit a chtěl byste zase další nášup nějakého podobného videjka, kde bych třeba dělal zase úplně kompletně něco jiného, jako třeba nějaký mini donaty, nebo já nevím, třeba i svoji vlastní zmrzlinu, tak ho ty like, napište mi do komentářů, co byste třeba chtěli, abych příště dělal. Ale třeba jako nějaký nápady, jestli vás napadají, tak můžu něco vyzkoušet. Mrkněte se samozřejmě i na můj Instagram, který máte momentálně jako tady někde, takže mrkněte se, když tak na něj, budu za to moc rád, když mi hodíte follow. Na můj merch se, když tak můžeš mrknout dole v popisku videjka a já už se jdu do toho nějak teda vrhnout. Samozřejmě jako vždycky jsem si tady připravil krásné prkínko a můj mini rožíček. Voda samozřejmě nesmí chybět. Je to zase akvila, ne, není, nebojte se, není to jedna ta samá lahev, co byla minule. Protože tohleto je úplně zbrusunová, neotevřená a pokud jste viděli nedávno moje videjko, kde já jsem říkal vlastně, že jsem si nedávno kupoval celý balík vod, no tak to je jedna z těch vod, jo, stále jsem to nevypil. Tak či tak tu vodu na 100% budeme potřebovat všechny tyhle ty věci a já jsem mega zvědavý, kámo, co ještě dalšího budeme potřebovat, protože to bude porod. Na začátek zkusím ale jednu jedinou věc, a to konkrétně zkusím odebrat tady ten podělaný nápis, jaký tam jsou ty alergeny, protože kámo, já to prostě bez toho nedám. Ale jako zatím to v pohodě jde odlepit, díky bohu za to, protože já jsem se nejvíc obával toho, že ta samolepka bude zase samozřejmě z papíru a jenom to prostě začnu odlepovat, tak se to začne trhat, jako vždycky, že jo? Jako kdybych to neříkal, úžasný, no. Tak to zkusím ještě třeba z druhé strany, no. Skvělý, no. To jsem toho fakt utrh. Ale jako na jednu stranu aspoň je to teda průsvitný a plus minus trošku teda vidím, co teda v tuto chvíli mám dělat. Sice je to samozřejmě v japonštině, ale no hele, podle obrázků se dá taky vařit. No nic, takže nějaký ten plán bychom teda plus minus asi měli mít. No a pomalu ale jistě začneme otvírat naši krásnou soupravu na vaření. Takže mám tady zase takovýhle krásný pytlíček, vypadá teda velmi pěkně, prostě jako minule normální pytlík, co byste chtěli. A jako minule máme tady krásnou vaničku, do které budeme všechno lejt. OK, tentokrát tady máme dokonce i nějaký kapátko, dobře, to bude zajímavý. To je jak nějakou modelínu, počkej, reálně, to je modelína, nebo jako to se dá potom taky jíst. Samozřejmě pytlíčky, jako vždycky, tentokrát jich tady máme, počkej, nemůžu počítat, 6. Nemáme žádný nožík, takže možná nožík ani dneska používat ani nebudu. Ale to se samozřejmě ještě uvidí, jo, tak já si ho radši tady nechám. Žička, klasika, prostě ta se bude používat. No a já bych to viděl na to, že si samozřejmě jdeme do toho nějak instantně vrnout, já jako teda přemýšlím nad tím, jako čím teda začnu. Samozřejmě návod si dám, když tak tady vedle sebe, nikdy nevíš, kámo, kdy ho budu potřebovat. Ale ne, že ne, teďko jak na to koukám, tak já třeba tady fakt jako něčemu vůbec nerozumím a nevím, jako jak to má být, takže já si to jdu reálně fakt jakože přeložit. Já jako fakt nevím, jak bych to jinak udělal. No dobře, pár věcí jsem si teď teda musel přeložit, že jsem vůbec totálně nechápal, jako co se vlastně teďko děje. A už jsem teda od něco trošku víc moudřejší, když teda no, nepřipadám si tak. První věc, lidi, musíme si udělat rýži. Ale ne, že jako rýži, ale
Práškovou rýži? No dobře, takže pojďme na práškovou rýži, kam to dopadne. Samozřejmě první věc, co musíme udělat, takže musíme nalejt vodu tady do jedničky a vlastně musí to být přímo hezky po tu rysku. Jsem hlavně totálně zvědavý, kámo, že co se stane, když já to přeleju, jako to prostě pak už to dělat nemůžu nebo co? Kámo, jestli to dneska přeleju zase znova jako minule tehdy, prostě kámo, já jsem to přelejval jako hovado, tak jako já už fakt jako nevím, já jsem fakt jako amatér v nalejvání věcí, nebo já nevím. Fajn, takže hele, pomalu, hezky začneme lejt vodu, jo? Jo, já bych řekl, že voda je úplně totálně ideálně po rysku, takže tohleto jsem celkem zvládnu. Teďko si prý mám vzít normálně tady tohletu, lopatku. Máme tam prej nasypat do toho celý tenhle ten modrej prášek a já jsem mega zvědavý ty krásou, jak to dopadne, protože nedokážu si představit, co sakra se teďko stane, když tam dám tohleto. Nějak to teda nevoní, já jsem trošku očekal, že to bude mít nějakou jako vůni. Ty jo, kámo, já nevím, a mně přijde, že ten obsah toho sáčku je daleko větší než ta sama voda, takže já jako jsem celkem zvědavý, co to udělá, takže schválně. Pomalu a jistě to do toho začnu hezky takhle sypat. Kámo, já teďko se bojím, jestli fakt nedělám něco špatně, no má reálně mi to tak přijde, že dělám něco blbě. No dobře, tak teda začneme pomalu, ale jistě teda tady tohleto celý jako dávat dohromady. A jestli se z tohohle udělá fakt rýže, tak jako já nevím, jako už opravdu žiju někde prostě v 90. Já jsem říct jako, že 90. století a pak jsem se zarazil, ale vlastně nezarazil. No to je dobrý, pohodě, prostě jsem v budoucnosti. Kámo, voní to totálně hrozně jako cukrově. Kámo, jak prostě, já nevím, k čemu bych to přirovnal. Prostě cítím úplně totálně hroznou sladkost, jo. Takže jestli to bude fakt nějaká sladká rýže nebo něco takového, tak já budu jako to radši, že jo, jako kdo by nebyl. Zatím mi to teda vůbec jako teda nějaká rýže nepřijde, kámo. To je totálně nějaká matlanina a nic víc. Kámo, řekni mi prosím, že jsem neudělal něco špatně, protože mi to fakt reálně teďko tak přijde, že jsem to úplně totálně zvoral. To je takovej bochánek z toho je, kámo, co to je tohleto? No jako teda nejvíc mi to teda dostává, že jsem vlastně z toho prášku v tuhletu chvíli udělal něco takovýhleho. Ježišmarja, to nemůžu ani vzít. Kámo, něco takovýhleho, jo, prostě úplně kinklá se to, hýbe se to, nevím co to je. Ale dá se s tím manipulovat aspoň trošku, jo, ale je to teda fakt jako dost velký bizár. Ale budem si říkat, že to je teda jako rejže, jo. Budu se tak tvářit. Další věc, co musíme momentální chvíli teda udělat, tak je teda, že musíme vzít vodu. Tu musíme dát tady asi sem, abychom si ještě tak mohli potom vzít právě to kapátko a nabírat si. Budeme potom nabírat tu vodu a budeme tam dávat tuhle tu žlutou a budeme to dávat tady do tohohle prostředního. Nevím, co tím vytvořím, možná nějaký sejra nebo nějakýho, nevím, lososa, asi ne. Ale jako nějakou rybu bych očekával nebo něco takového, ale bude to docela dost zajímavý. Takže nalijem si vodu samozřejmě tam, kam mám a ne nikam jinam. Super, voda tam je, takže dobrý, dal jsem jí tam trošičku víc, ono to nevadí, že jo. Kámo, jak to voní, jako hlavně já jsem nejvíce rád, kámo, že to konečně není prošlý, protože minule, jak to bylo prošlý, jak to bylo totálně nechutný. A má jsem si říkal, hele, když to nebude prošlý, třeba to bude dobrý. Ale tady tohle opravdu nikdy nevíš. A jinak by the way, teďko na to koukám. Já tyhle ty věci nebudu ani muset strkat do mikrovlnky. Takže reálně, my si to tady nějak jakoby uplácáme, splácáme to všechno dohromady, já nebudu muset vůbec nikam odcházet a normálně to prostě bude moci tady krásně jíst. Tak, teďko musíme teda vzít samozřejmě tady tohoto naše kapátko. To kapátko samozřejmě ponoříme do té vody, nabereme si co nejvíc vody. Musíme to teďko mu teďko dát tady do tohohle to oddělení, kam se to má dávat a právě aby to bylo teda zase samozřejmě po tu rysku, co tam je namalovaná. Tak, myslím si, že tam mám asi nejspíš teda vodu tak dostatečně, tak jak by měla být. No a jdeme tam samozřejmě dát tenhle ten oranžový pytlík. Ale to teda taky nějak nevoní. Já jsem teda trošku očekával, že to teda začne nějak taky zase vonět, ale teda vůbec nic. Vůbec mi to ale nevadí, takže pojďme to tam nasypat. Pomalu, ať to nenasypu do té vedlejší vody, že jo? Myslím si, že tam je kompletně všechen prášek, ale teda mi přijde, že toho prášku je zase hrozně málo oproti tomuhle. No a jdeme to samozřejmě zase zamíchat. Já už to úplně totálně vidím, že za chviličku z toho bude fakt jako velký bizár. Kámo, jestli dneska mi něco nevíde, tak já už fakt nevím. Kámo, to je řidký jak hovado, to mi neříká. Říkej, že jsem tam dal moc vody, to mi kámo vůbec neříkej, prosím jen to ne. Kámo, to je mega řidký, já fakt teď nevím, jestli jsem udělal něco blbě nebo má to v pohodě, ale kámo, to je řidký jak svin. Protože promiň, ale jako nevím, jestli tam budu dávat jako nějakou takovouhle hmotu jako na to a to má být jako reálně prostě
jak to říct, mělo by to být tuhý a ne takhle řidký, kámo, jako tak fakt teď nevím, jako co jsem udělal blbě. Ale já na to asi kašlu a já to potom asi vyřeším tím stylem, že to dám prostě reálně do lednice a prostě uvidíme, jak to potom bude vypadat, jo, prostě aspoň to nějak jako stuhne, neříkej mi, že to nestuhne, když to dám do lednice. Ale tak či tak můžu to aspoň ochutnat, že? No, jak nějaká ryba nebo něco takového, no. No to si moc potom nepochutnám, ale prostě zkusit to musím, že jo. My pokračujem, samozřejmě musím vzít zase samozřejmě moje kapátko, tentokrát to teda naleju tady vedle, tam by měl být teda nějaký teda červený pitlíček, co tak vím. Tentokrát tam dám teda trošku méně vody, jo, než předtím, protože, hele, jestli to byl fakt jako problém toho, že jsem tam dal hodně té vody, tak doufám, že se to vyřeší aspoň tímhle. Skvělý, takže dáme tam teda ten pitlíček a teď jsem zvědavý, kámo, co se bude dít. No, to teda nevoní taky vůbec nijak, teda proč ty pitlíky dneska vůbec nevoní nijak, kamo, to je úplně divný. Pomalu to tam nasypeme hezky, všude možně, jo, dobrý. No a jdeme zase samozřejmě míchat, jako nějak to musím dát dohromady a jestli to zase bude taky tekutý, jak tam to předtím, tak já už fakt nevím. Jakože reálně nejvíc to voní po třešních lidi, jo, fakt totálně to voní jak třešně a jako má to i takovou podobu, ale teda má to být nějaký právě losos nebo tuňák, jo. No, trošku bizár, jakože teda tuňák a losos voní po třešních, jako to je fakt jako docela zajímavý, ale necháme se podat, aspoň mi to třeba bude chutnat. Ale to mi přijde, že je úplně totálně v pohodě, docela mi to přijde, že je to i jako celkem hustý, takže jako snad jako úplně totálně jako bez problému. Takže já si myslím, že z tohohle by mohla být taková hezká třešňová kašička, ale teda ne, jako mělo by to být samozřejmě něco, co samozřejmě se snad to suší, jo, takže... Žádná kašička nebude. Pak kámo, jak nějaká třešňová marmeláda, to i vypadá, voní a... Počkej, schválně, jak to chutná? To je fakt jak marmeláda. To je hustý, když prášku uděláš marmeládu. Nemá to teda stejnou chuť teda jak třeště, to teda vůbec, ale jo, kam, to je prostě jak marmeláda. A je to teda chutnější než to žlutý, teda se přiznám, to je teda jako daleko lepší. No, teďko dáme tohleto stranou a momentální chvíli si mám prej otevřít tady teda ten pitlíček, kde si teda vyndáme nějakou takovouhle divnou modelínu, nějakou tvarovací hmotu, nebo já nevím, co to je. Mám to normálně nějak tady rozválet, mám z toho udělat normálně nějakou věc, do který prostě balíme právě celou tu rýži. Prostě dejme tomu, bude to řasa, jo, prostě řasa, do který to prostě nějak jako zabalíme. Třeba nevím, jak to má být třeba jako široký vůbec, nebo jak to má být jako tenký, nic, jo. No počkej, ono to je totiž tady na tom obalu, máme tady přímo jako vyobrazený, jak to má být široký a vysoký. Okej, no, mám to teda celkem ještě malý. Takže jdeme roztahovat, co nejvíc to jde, hezky do stran, totálně. Hele, roztáhni se, pořádně to roztáhni. Kam to je fakt jak modelí. Na to je různý. To už je to dostatečně, no vypadá to, že jo, protože tam jsem měl ten okraj, takže asi to mám jako v pohodě, no. Dobře, nějak ty rohy tady ještě akad uděláme, ať to vypadá dobře, protože takhle to vypadá, jak kdybych to máte nějak matlal rukama. Takže bych to rukama matlal, že no. Ale já myslím, že jako v pohodě, takhle bych to asi reálně nechal a máme teda udělanou hezky řasu. Na amatéra si myslím, že nádhera, ne? Samozřejmě se vracíme zpátky k našemu vařeníčku tady. A tentokrát budeme potřebovat vodu, aby jsme nalili do oddělení A, což je teda tady teďko v tomhletom místě. A do Bčka potom dáme taky vodu s tím, že tam dáme ještě nějaký pytlíček, aby tam byly takový jakoby, no, červený kuličky prostě budeme dělat. No, tak se do toho vrhneme, jdeme samozřejmě tam předat tu vodu hezky dejte tím kapátkem, protože to je ten nejjednodušší způsob, jak právě nějakou vodu někam předávat. První nádobu bych měl asi teda udělanou. Myslím si, že na tu druhou mi asi teďko nevyzběre voda, no, což bude taky trošku problém. Ale jo, nakonec to vyšlo úplně totálně akorát, takže jsem rád. Takže první oddělení je oddělení Ačko, jo, a do toho Ačka prej mám dát tady Ačkový pytlík. Okej, co to teda tentokrát bude? Zas to nějak nevoní. Nasypem to tam, easy. Jo, počkej, ho to nějak zmudralo trošičku. Předpokládám, že to mám zase zamíchat, ano. A co se z toho, prosím tě, vytvoří, to teda teďko vůbec teda nevím. Přijde, že se z toho vytvořila jenom modrá voda, nic víc, jako. A či tak, do Bčka hodíme Bčko, takže jsem mega zvědavý, co se teďko bude dít v tom Bčku. Yes, dobrý, ale to už začíná nějak zase tady hezky namopnávat. To voní, kámo, jak ta, jak má jak pomeranč, ten nice. Kámo, já tady mám
říkám pomeranč nebo já nevím, co to je. Mojí hmotu, která vypadá trošku zase jak nějaká marmeláda, tak jsem teda nějak dal dohromady, ale jako reálně vím, že se z toho asi nejspíš budu dělat nějaký kuličky, jako který mají vypadat trošku jak nějaký, jako bych řekl, vajíčka od nějaký ryby, jo, takže to bude taky jakože zajímavý. Tváně, jak to chutná? Nějak nijak, ale trošku to má tu pomerančovou chuť, což je fajn. No a tohleto mám teda tím pádem dát tady do tohohle, nasát to. Právě že tu mám právě dávat do té body, kterou jsme si udělali v tom bodu A, jo. Takže já jsem teď mega zvědavej, co se bude reálně dít. Sváň, já tam takhle zkusím naprkat, nebo jak to mám říct, prostě jaký jako kuličky, že máme v podstatě jako udělat. Protože tyhle ty kuličky prej potom budeme dávat jakoby, budeme dávat právě na to sushi jako nahoru, takže to bude celkem zajímavý. Mně se z toho teda spíš udělali jak nějaký, já nevím, spíš jak kdyby to už byly půlci ty krásy, než kdyby to byly teda kuličky. Ale snaha je, jo, takže takhle to beru aspoň, takže nějak jako to tvořím aspoň. Myslím si, že těch kuliček mám tam jako docela dost, že myslím si, že to už asi reálně jako stačí. Víc jich fakt dělat nebudu. No a vlastně už se konečně můžeme vrhnout na to dělání samotného sushi. A já jsem na to mega zvědavej, protože už to vidím, že to bude zase vypadat jak od retarda. Takže jako ode mě, no normálka. OK, hele, bereme teda rýži a jdem to teda nějak dát dohromady. Kámo, tohle má být rýže, jo? To má být rýže, jak se to vhejpe. Jako, já chápu, že v Japonsku mají, nebo v Ázii hlavně mají rádi takový ty hodně parovatelný rýže, jo, takže jako v pohodě, jo, není problém, ale teda to od mě spíš přijde, kámo, jak kdyby to bylo, já nevím, prostě hopík. Ale fajn, ok, nebudem to řešit, pojďme teda si takhle tady utrhnout kousek právě tady té hmoty a nějak to teda přetvarujem na to, aby to vypadalo, že to vypadá jako, já nevím, prostě udělaná rýže do nějakého tvaru, že jo. Ale reálně tady ten bochánek nevypadá zas tak špatně, neříkejte, že ne, prostě jak mají bochánek malej, já bych to takhle nechal. A já ho rovnou asi nejspíš zabalím tady do týrtí chaluhy a já jsem zvědavej, jak to, kámo, ta chaluha trošku jako nevychází. Dobře, takže ubereme teda samozřejmě rýže a budeme to mít takový trošku jako menší, co se dá dělat. Už to zabalím, no, skoro, malinko, jako jo, ale budem se tvářit, že tohleto je prostě sushi. Zabalil jsem si své vlastní sushi. A prej nahoru, zrovna tady v tohletom případě, kdy máme právě tady tuhletu chaluhu, tak mám prej dát tady tyhlety kuličky, takže jdem tam rovnou dát tyhlety kuličky, já jsem mega zvědavý, jak to dopadne. A oni to teda fakt jako reálně kuličky vůbec nejsou, jsou to takový mini pěti, já nevím, věcičky. Ale tvar, který to mělo držet, to drží, takže to já jsem mega spokojený a vypadá to celkem cool. Kámo, mi to mega líbí, to je hustý. Takže první sushi máme teda hotové, protože takhle je to jako finální produkt. Easy. Jdeme umatlat další sushi, já jsem mega zvědavý, kámo, co z toho vyplyne teďko tady z těch dvou marmelád, to dopadne. OK, v druhém případě by to prý měl být takovýhle nějaký malý bochánek a já si teda rovnou asi připravím ještě teda jako třetí, možná i potom reálně čtvrtou fázi nějakou. Ale druhý bochánek, cca, jako je dobrý. No a třetí bochánek, ten by asi taky stačil. Teď ale ten největší pain, lidi, jo. Já musím nějak vyndat tady odsuď právě ty marmelády, nebo co to sakra. Takže, hele, pojďme se na to vrhnout, já to tam teda nějak vytáhnu. Kámo, ono to stuhlo! Fakt, že jo? Teda jako ta druhá věc stuhla, jo, takže to vidíte sami. Teď mám teda přehodit a ono to mám fakt jako, že tvar nějaký ryby, o, to je hustý. Tak a teď to položíme na to takhle krásně ze zhora a takhle by mělo vypadat to sushi, takhle je hotový. To je epický, reálně, to je epický, jsem nečekal, že to bude mít takovýhle tvar, že to bude držet. Teď ale ta horší část, jdeme vzít tu žlutou věc. Páni, kámo, prosím, už mi to zůstalo v ruce. Že tohle bude větší pain, protože jsem tam opravdu reálně dal asi víc vody, než jsem měl, ale co se dá dělat, nějak to teda musíme upravit, takže nějak takhle? Jo, vidíte, za mě už to padá. Ale dobrý, vidíte sami, že to nějak drží tvar, jo, takže já bych to asi takhle nechal a to se dá dělat. Ale ještě máme tady jeden bochánek, na ten bochánek dáme jedno a to samé, konkrétně mám na mysli tady tohleto žlutý, protože na to žlutý, který máme dát ještě při druhém tom pokusu, trošičku sojové omáčky. Jenže tu sojovku si musíme samozřejmě ještě nejdřív udělat, takže
No, jdu se na to vrhnout. Nalil jsem to znova do jedničky, do toho největšího kalíšku. A teďko tam teda nasypeme ten na ten poslední pitíček, který tady máme ještě před sebou. Zas to nějak nevoní, takže zase takový bizár. Nasypeme to tam a měla by se z toho prej stát sojová nějaká omáčka, jo, kterou právě bychom měli pokapat právě ten žlutej, no, tam on narovnej se, ne, už se to trvá. Tak, je to upravený? Drží to? Dobrý. OK, sojovka je prej dodělaná, takže no, má to hnědou barvu, takže asi to teda jako sojovka nebude úplně, že jo? Nabral jsem si trošku té sojovky a pojďme tam tu sojovku trošku nakapat, takže takhle pár kapek a jako na dochucení. No a jo, to je asi reálně všechno, nebo já nevím, že předpokládám, že víc asi tý sojovky do toho dávat jako nemám, ne? No a v tom případě takhle nějak vypadá moje sushi, který jsem si sám doma připravil. Jakože není úplně totálně nejmenší, jak jsem říkal na začátku, že budu dělat nejmenší sushi na světě. Jo, jako sice ano, je úplně totálně pití, ale myslím si, že je to zrovna taková ta pravá varianta, pravá velikost toho normálního sushi. Podle toho, co tak koukám, jako by tady na ty obrázky, tak jako nechci říkat, ale to, co mám já tady před sebou, tak vypadá podobně, což je dobře. Když teda samozřejmě tady to žlutý je opravdu totálně jako retardovaný a takhle to vypadat opravdu nemá. Ale já bych řekl, že to vypadá fajn. Sushi jsem si udělal tady krásně na talíř, takže v tuto chvíli jdeme ochutnávat. Já bych začal samozřejmě něčím, co mě teda mega láká, a to nejsou tady tyhle ty dvě, co jsou vzadu. Ale konkrétně teda hned tady ta, která vypadá jako kdyby to bylo s tuňákem, jo. Takže já jsem teď mega zvědavej, jaký to bude. Tak pojďme to pomalinku trošku jako odříznout. Jestli se ptáte, proč to odřezávám, proč to rovnou celý nesním, to z toho důvodu, že chci dát ještě ochutnat i makyně, jo. Takže já jsem mega zvědavej, jaký to bude, tak jdem na to. Na takovou nějakou chuť. Reálně ta rýže je taková nasládlá, ale to, co je nahoře, tak to mi spíš přijde jak nějaká marmeláda. A přijde mi, jako kdyby to mělo být kompletně celý bez cukru, což mě vůbec nevadí a jako chutná to dobře, ale že bych to prostě si musel dát někde v nějaký restauraci, no to zrovna ne. A tak chápu, není to prostě pravý jídlo, takže to vždycky bude chutnat úplně kompletně jinak. Ale je to zajímavý, jak to takhle můžete si prostě sami o sobě udělat a no prostě. Je to zajímavý. Pojďme se vrhnout na druhou část, a to je konkrétně teďko tady tohleto vzadu, to žlutý, bez tý sojový omáčky. Tak, dobrou chuť. Reálně, zase to je bez chuti rýže a dodává tomu chuť jenom to, co je zase nahoře, zase nějaká jako v podstatě marmeláda, jako není to špatný, jako je to něco podobného, jako to bylo teďko to předtím, ale má to jenom trošku jinou příchuť. Já bych řekl, že tohleto má třešňovou příchuť, to žlutý má citronovou příchuť a teď jsem reálně zvědavý, jaký bude, když tam dáte ještě tu sojovku, takže pojďme tam ochutnat teďko tu část s tou sojovkou. Tak schválně. To žádná změna mi přijde. Mně přijde, že taková trošičku jakoby ta sojovka umocnila víc tu chuť právě toho žlutýho. Takže mi to přišlo teďko víc takový jako chutnější, jo? Takže možná to bylo lepší než jen samotný prostě s tou rýží. Ale teď se dostáváme ke zlatému hřebu dnešního videjka a tom konkrétně tady to moje krásné sushi v nějaký tý řase s nějakýma těma vajíčkama nebo co to je, ale já to musím nějak tady jako jen prostě z toho nějak jako odříznout, jo. No, nějak jsem to teda odříz, tak jdem to ochutnat. Místo toho, že to je teda řasa, tak mě spíš přijde, jak kdyby to byla prostě nějaká sladká pasta, nic víc, jak nějaký marcipán, prostě reálně chutná to jak marcipán. Ty kuličky, no tak tu jsme ochutnávali předtím, to prostě má nějakou tu pomerančovou příchuť a proč ne. Abych kompletně zhodnotil celý tenhle ten set, tak musím říct, že to je daleko lépe chutná než ten hambáč s tou kolou a hranolkama, co jsme měli minule. Samozřejmě je možnost toho, že tam to už bylo prošlý a tím pádem toho nebylo dobrý. Na druhou stranu si říkám, sakra, je to jenom prášek, tak by to snad neměl být takový problém, ne? Tak či tak, ale abych zhodnotil celý ten set se sushi, tak já bych řekl, že to je celkem dobrý. Takže pokud si chcete udělat svoje vlastní sushi, tak vřele doporučuji.
A pokud samozřejmě nemáte rádi nějakou tu rybí příchuť, prostě nějakých těch věcí, tak vřele doporučuji dvojnásobně, protože tady necítíte žádnou rybinu. Místo toho tady jenom cítíte, jak je to prostě spojená voda s cukrem a nějaká jenom chuť a jo, hele, je to dobrý. Tady bychom to asi tím ukončili, já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, hoďte like. A jestli chcete nějaký další pokračování, tak mi do komentářů můžete napsat nějaký daný jídlo, který byste třeba chtěli, pokud to teda samozřejmě existuje, právě jako tady v této formě, že si to můžete prostě udělat doma. Budu moc rád, když toto videjko budete sdílet a my se uvidíme, když tak někdy příště u nějakého dalšího pokračování nebo u něčeho jiného. Tak zatím, čus.